Já vás zdravím u dnešního videa. Dneska jsem si vzal s sebou trojnožku a říkal jsem si, že něco tady natočím. Zapustit kočku a pustit. Když nakrmí, to ona puštěná je furt. A to zrovna tady tak sedím a vzpomínám na staré časy, kdy ta chata mohla vyprávět, když jsem sem vodil jednak ze daleký diskotéky děvčata. Ale to už je taky nějaký. No, to snad 2001 až třeba 2008. No a my jsme se tady často scházeli s přáteli, dá se říct každý víkend, když jsme tady, vidíte v tom náhledu vlastně ohniště, vždycky tady grilovali a popíjeli, samozřejmě potom i spali. Ta chata a nahoře vám ukážu. Jo, ta chata má ještě vlastně nahoře takhle patro, kde v odpoledních hodinách, že má být nějaký přívalový deště. Tak uvidíme. A zase to taková trošku příjemná změna od toho vedra, kdy to tady furt pražilo. Tak. A já teďka jedu na kafíčko. Zrovna jsem chytnul závory pod serpentínama. Tady pak je ten courák. A už jede. Co je docela porno, že Mikeš přišel o noty, takže jezdí teďka na skládačce. Co se musel chychtat, jo. Jsem viděl včera. Myslím si, že to bylo na skupině Když není pán a nikdy nebude na Facebooku. Tak tam byla fotka, jak se masíruje před vilou Radovana Kvejčíře na té svojí skládačce. Bylo to něco podobného, jako si pamatujete, jak byly ty sobiky, že jo, soby 20, akorát, že to mělo taky ty veliký řídítka. Tohle jeho kolečko to teda nemělo. Ale každopádně popavilo, no. Na to, že za ním stojí obrovský právní tým, tak je to docela jako podivný, že zrovna on prostě může přijít o noty. Přijde v jeho případě docela nepravděpodobný, no. Jak vidíte, stalo se. Třeba teď najme nějakého řidiče, třeba jednu plavce, ten ho zároveň při tom řízení i dobře namotivuje. Dneska to je tady pěkně upouzané.
Jinde v tom má praxi, no, chlapec. Koukal jsem zrovna akorát na video ráno od... Jak to tam je? Já Music a bipolární Big Voice. Tak tam zval Mikeše do bazénu. Jsem se jaký chechtal. No to chlapec je jednoduchý. Teďka přišel ty noty. V nějakým časovým odstupu budou následovat tepláky. Nevím, jestli ještě někdy předtím nebude nějaký blázinec, třeba bohnice. Nějaká odvíkačka mezi tím taky třeba padne. Protože jak můžete vidět z jeho videí, tak rozhodně musí na něčem jet. Nebo jestli to šišlání má prostě od malička, si v Arménii se nechodí na řeč. My jsme ve škole chodili, ve školce. Peťa Vojnar vydal další dvě videa, první a druhý díl, zase s Mikešem a tou jeho partičkou, takže pokud se chcete zasmát, tak určitě doporučuju, protože ten je tak neskutečně omyl prdel, že to byl masakr. Ale pravdivě, s argumentama, prostě nic smyšleného, žádný lží, už mu dokonce i mistr exekucí a nedostudovaný právník to courek vyhrožoval, což prostě pobavilo fest, protože on si myslí, že když prostě udělá na někoho bububu v SMS-ce, tak jestli z toho každý sedne. Nevím, třeba to tak mají v té pojišťovně svojí, že zastrašujou. Co se týče toho Mikešovýho e-shopu, tak tam jo, tam dokonce pár lidí i řekl, že byli zastrašený, já nevím čím, že jim přišlo i něco, co si neobjednali, s tím, co si objednali, a radši si to prostě vzali všechno, než se s nima ještě tahat.
Jinak na té skupině jsem zmiňoval, Mikiš není pán a nikdy nebude, tak tam dost masivně přibývají fanoušci. Během, já nevím, dvou dnů tam přibylo snad 400 lidí. Takže určitě doporučuju, aby se tam mrkli. Protože jednak se dobře pobavíte tím, co se tam vymýšlí. A jednak se budete dost divit i faktům, které se tam objevujou. A hlavně, pokud nefandíte Mikišovi, tak tam sejdete s lidma, kteří jsou na tom úplně stejně. Mikiša jako je teďka zase spadlo na YouTube video, kde používal záběry, které mu nepatřily. Údajně už by měl mít nějakou dobu zastavenou monetizaci. Laicky řečeno, že z těch svých slintů, co tam vypouští, by neměl nic mít. Včera jsem natáčel video na té bývalé budově dolu Kateřina 2. Určitě doporučuji shlídnout. Fakt zajímavý matroš. Koukal jsem, že na YouTube se toho dost vyskytuje. Vedle těch videí s takzvanou urbex tematikou. Samotného mě to baví, půjdu do opuštěný místa. Tak mrkneme, jak to vypadá ve skalách. No, autobusy a už se to tady plní pěkně. To tady bych chtěl být jeden den vstupný ze živej ze vstupního. Krásně. Projde lidi. Pak dospělý zaplatí 70 korun, tak... Tyjo. I kdyby, já nevím, 1000 lidí, jo, tak... Prostě maso. Kam kačený tady má na drobíno. Máme to na invalidu, což na mě parádně pasuje. Jdem se na ně mrknout. Já starčím z mobilu. Jsem akorát malý kavčo a domácí limču. Tam mají opravdu super.
Klábosili jsme s kukama. Tyjo, tady už je autobusů. Tady fakt už krásně teplíčko. Myslel jsem si, že budou nějaký přívaláky, ale zatím to vůbec tak nevypadá. Tam to ukazuje 21 stupňů ve stínu. A na slunci je fakt teda vedro. Continental má čas oběda. Takže já teďka frčím domů. Respektive se stavím u našich. Přijdu se k obědu. Potom skočím na poštu, musím poslat balík do Německa. A odpoledne asi zase trochu něco udělám na facebookové skupině Hrošík plní přání, kde je nějak kolem 4300 fanoušků. Někdo mi tam psal do komentáře, že jezdím jako prase, a shodou okolností to bylo u videa, kde to opravdu tak bylo, což jsem myslím psal i v popisku, že jsem protáhl auto do serpentínu. A jinak od své nehody jezdím úplně v klidu a nejezdil jsem rychle ani předtím v autě. Na motorce samozřejmě jo. A ne rovně, to mě prostě nebralo a to umí každý. Spíš jsem si hledal nějaký klikatý úseky, kde se dali pořádně hoblovat slidery na kolenou. Ale co se týče ježdění v autě, tak spíš předpisově. Nevím, vesnice do těch 55. Mimo město si v klidu jedu těch 70, 80, vůbec mi to jako nevadí. Nikam nespěchám. Ne, že by to auto nejelo nebo nemělo dostatek výkonu, ale
proč, takhle prostě pak člověk jede i s tím 3 litrem za úplně superový peníz. Když mi někdo řekne, že honí 2,5 litrový auto v benzínu za 15 litrů na 100, tak se prostě směju, protože já jezdím v krydu a jezdím třeba za 6. Samozřejmě ne tyhle couračky, že jo. Ale když prostě jedu někam dál a jedu předpisově, to vychází dokonce i 5-9. Tyhle bavorákový 3 litry to umějí. Tak jsem tam měl taky komentář, že tak máš papíry a půjčený auto, nebo od maminky, nebo od toho. No, tak nevím, nic nepůjčoval nikdy. Jsem si svoje auto musel koupit a auto bych nikdy neměl. Ale protože jsem to neuznal, když jsem jezdil na motorkách, ani mě to hlavně nic neříkal, jezdit prostě autem. Jo. Ale po tom úrazu, kdy prostě motorky najednou pryč, tak jsem přišel na to, že to auto je docela dobrý prostředek, jak si někam dopravit. Takže proto nejdřív ta B5 Passat, viz další video o něm. No a potom tohle Bavec. Samotnému ježdění dá říct, že prostě autem jezdím předpisově a na motorkách prostě, jak jsem říkal, no, tam mě to pochopitelně bralo a tam, kde bylo vidět prostě za zatáčku a tam, kde člověk nikoho nemohl ohrozit, tak prostě tam jsem jel a myslím si, že i o tom ten motorkářský život je, prostě někde se parádně sklouznout, no. A supersport určitě není na to, aby se na něm měli na dovolenou. Já neříkám, že na něm nemůžete jít na dovču, ale jelikož tam je vlastně celá váha na rukou, tak je to záběr už po menší porci kilometru. A v tom baráku je učitelka ze základní školy. Můj spolužák jednou letěl tady z druhé strany na mašině a prolítnul jim tam foliákem. A byl docela v šoku. Není divu. No, tolik asi k tomu dnešku. Mějte se fajn, užijte si sluneční úterý a si budu těšit u vašeho videa. Čau.